varování. Ne, tady nebude v žádném varování, že tadyhle videjko je od kolika let. Ne, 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 na tohle si tady nehrajeme. Jenom bych vás chtěl upozornit, že tohle videjko bylo točený ještě před updatem. Takže pokud by vám tady něco nesedělo, ať se to týče Baraxů nebo nějakých takovýchhle prostě novinek, tak tohle přehlídněte. Užijte si teda video a asi čau. Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další po dlouhý době video z Clash of Clans a dneska se podíváme na Full Witch Attack. Tak, máme tu, mám pocit, buď 3 nebo 4 útoky. Podíváme se teda na ten první, dáme si k tomu nějaký ten komentář, občas tady bude něco zrychlenýho, protože nebudu přece jenom vědět, co mluvit. A jdeme teda na to, máme tady teda nějakých asi 12 viček nebo kolik, ono jich snad víc ani nešlo natrénovat a proto jsem si tam dal ještě do volných míst, jsem si dal wallbreakery, případně pro zničení nějakých zdí a potom samozřejmě hrdinové. Jako spely jsem zvolil 2 heal spely, 1 rage spell, 1 haste spell, který jsem dostal z Clan Castle, mám pocit, nebo nevím. A jeden jump spell. Tak, jak můžete vidět, celkem jsem tady kosil Town Hall 10, nebo minimálně to tak vypadalo, aspoň v prvních pár chvílích. Potom teda jsem se tady vičky potkali v Wizard Towerku, hodil jsem tam nesmyslný jump, potom tam byl, že jo, Rage. Potom tamhle Queena dole s Wizardem nějak tak jakože ničí, snaží se probojovat, přitom tamhle šije do těch trupů, Architaurka nepříjemná. Dal jsem heal na vičky, vičky postupovaly do prostředka a zkoušel jsem se dostat aspoň k té Town Hall, jak vidíte tady poslední vička se snažila zničit mortar, bohužel neúspěšně, a tak se to povedlo Lirimu, který tam teďka dokončil. Už jsme teda dali první hvězdu, máme nějakých 60%, no a potom tady byla Queenka, která, jak ještě uvidíte, tak zachrání nakonec ještě nějak tak celou bitu. Protože jak vidíte, tak jediná defense, co vlastně na Queenku dosáhne, je teda mortar v tuhle tu chvilinku. No a Queena pokračuje s úplně minimálním životem a věřte mi, že kdyby se dostala do rádiusu, řekněme, Wizard Towerky, tak je konec. Ale jak vidíte, Queena má strašně málo života, stačily by 2 rány od mortaru. Nebo 1, asi, a jak vidíte, prostě zničila tohle, udělala krůček a hned jí tam zničila celá ta defense, takže tohle by byl první etek. Tak, potom tady máme druhý etek na Town Hall 9, tady už jsem si říkal, že bych měl vybrat nějakou baseku, která bude nějak jakože líp otevřená, protože jak jste viděli, tak u Town Hall 8 se moc nedařilo přes ty zdi, tak jsem si tady našel, řekněme, celkem dobře otevřenou baseku, který jsem si myslel, že bude úplně v pohodě. Army samozřejmě stejná, s tím, že tam mám Earthquake, ten bude teprve z Clan Castle, vůbec nevím, proč tam mám, nevadí. Všechny víčky se dostaly krásně dovnitř, což už jsem bral jako dobrý vlastně začátek, hodně dobrý začátek, protože spawnovali, teď jsem tam dal krásný rage. Hrdinové jsou vevnitř, prostě všechno, podle mě všechno probíhalo tak, jak mělo. Dával jsem tam heal, dal jsem tam teda i rage. Snažil jsem se zachránit z části Kinga, který už je skoro mrtvej, teďka už úplně mrtvej. Queenka plný život, vičky, teď jsem hodil haste spell a ještě to tady nějak tak běží s tím, že jak můžete tušit, tak tady ten attack rozhodně nebude na 2 hvězdy, protože vičky nejsou schopný dát tolik procent na to, aby dali těch 50%. No a tak tady teda Queenka šila do Town Hallu, málem jsem zapomněl dát ability, naštěstí jsem to teda nějak tak stih. Ale jak vidíte, tak je tady 43% momentálně. Zbývá pár vteřin dokonce, ještě tady bojovalo pár viček, kteří se snažili o nějaký ty procenta, teďka zničili tamhle ten Barbarianovo ten. Já ani nevím, jak se to jmenuje. Já mám pocit, že když to rozkliknete, tak je tam Barbarian King a že tam nic není. No prostě 50% to bohužel nebylo, skončilo to už 44%, takže jedna hvězda. Ale na to, že to je takovýhle troll attack a šel jsem na Town Hall 9, tak si myslím, že je to celkem dobrý. Tak, máme tady další attack, tentokrát s celkem plnýma kolektorama, co se týče elixiru i goldu. Byla to teda zřejmě nějaká upuštěná běžka. A je to teda Town Hall 9, byla teda asi hodně čerstvá, protože tam jsou takový ty nový nevylevlený zdi.
A celkově je vidět, že prostě ani nemá dostavený ty nový defense, ale tak berme to teda jako Tamhle 9 slabší, hodně slabou, no už to mělo dva X-Bowy, takže řekněme opravdu ta Tamhle 9. Tady jsem si zase říkal, jako, že se dobře dostanu, nakonec Vičky a Hrdinové šly úplně jiným směrem, což bylo celkem špatně, protože King má vždycky brát všechnu defense na sebe a Vičky za ním jakože prostě killit. Hodil jsem tam úplně bezvýznamný jump, který skoro nic nevyřešil, Vičky a Skeletoni tam zničili jednou air defense a to bylo asi tak všechno. Do prostředka jsem se zatím ne úplně nějak tak dobře dostal, minimálně tak, jak bych chtěl. Vičky teda umírají, King a Queena už jsou, mám pocit, že King je mrtvej, myslím si, že King, Queena, ne Queen, mám pocit, že Queena tamhle nahoře ještě chodila, ale jak tak vidím, tak nakonec asi ani nechodí. No a tohle to je teda konec bitvy. 36%, hodil jsem tam ještě dva Wolverine, jen tak prostě jakože, aby se neřeklo. No a 36%, takže to je jeden a myslím, že i poslední, úplně pofejlený, řekněme etek, myslím si, že teďka už přijdou na řadu ty lepší. Tak, třetí etek byl úplně s ještě lepšíma kolektorama, jak ten minulý etek. Tady už můžete vidět, že týpek tam má 500 tisíc, řekněme 500 tisíc od každého, plus 3 tisíce dárků, což už byl opravdu hodně slušný loot, tak jsem si řekl, že ho pořádně vylutím. Jak vidíte, tak jsem přihodil jednu Vičku na tamhle ten dark barak, aby zničila tamhle tu goldminu, z druhé strany další Vička. Ty tam teda šily do těch goldminů z těch stran, ještě jsem doufal, že Vička že ty Vičky dokážou zničit ty elixir kolektory za těma goldminama. Bohužel, jestli si dobře pamatuju, tak ta Archie Towerka má opravdu dobrý dosah, takže to Vičky nedokázaly. Tady už je ta část trošku zdlouhavější, ale ze spoda už jsem poslal teda Hrdiny, Clan Castle, ze kterého přišli, mám pocit, i ty Wizardi, který nakonec má pocit, že i zachrání bitvu. Máme tady teda úplně plnou armádu, poslal jsem Wolverine, který téměř zničili zeď, což byla škoda, protože by se tam líp určitě všichni chytli. Ale máme tady teda skoro všechny Vičky, mám pocit, živý. Potom King Queena, s přičemž King se rozhodl, že si zajde na procházku okolo bejsky. A potom tady je teda Vička a potom tady jsou teda ty Vičky a pár Wizardů, který to úplně parádně šili. Teďka jsem dal ability na Queenku. Heal spell, který to tam celkem ještě dost, jak už zachránil. King, který bohužel už umřel. No a máme tady teda pochodující menší armádu Queena a Vičky. Tak, máme teda 48-49%, teďka už je téměř jasný, že je tady teda 50%, jak teda můžete vidět. No a jak to půjde dál, to ještě nevíme. Nikdo z vás to neví, jenom já to vím. Takže Skeletoni se tady vrhli na Town Hallku, Vičky do toho nějak tak jakože šijou, no a jak můžete vidět, tak je tady Wizard level 6, který do toho tady byl jako snad jedinej. A ten to vlastně celý i zachránil, protože Queenka si do toho sice dala ránu, ale Tesla by to zabila. Hodil jsem tam úplně zmatený Earthquake spell, protože jsem si myslel, že by to nakonec nestihli. No a jak můžete vědět, tak z takovýhleho nenápadného eteku se vyklubalo 57% a vylutil jsem 250 000 goldů a 300 000 elixírů, nějaký ten 1800 dárků. Přičemž tamhle teďka ty Vičky ještě byly do X-Bowu. A za Xbowem byl ještě ten Dark Elixir Drill, do kterého se taky vrhnou, jak za chvilinku uvidíte. Ale opravdu 8 vteřin dokonce, 7 vteřin, 6 vteřin, 5 vteřin, takže tady už je vidět, že to nestihli celý, ale něco tomu vzali, nějaký ty 200 plus minus. Takže ještě 2000 dárků, no a myslím si, že tohle to je dost dobrý etek. Tak, tady ten etek byl teda taky poslední etek, já doufám, že se vám tohleto videjko, řekněme, z možná nový série líbilo. Tuhletu sérii bych chtěl udělat, řekněme, na full něco eteky. Nazval bych to teda full etek, asi bych to řekl, nevím, pokud byste z tohleto chtěli sérii, nezapomeňte napsat do komentářů, nezapomeňte dát like a takovýhle. Do komentářů taky nezapomeňte napsat, jaký full etek byste chtěli příště. Jestli to bude třeba full golem, full peka, full lava, můžete cokoliv, mně je to opravdu jedno. Jak říkám, jak vlastně to platí v těch let's playích z Clash of Clans, nejlajkovanější komentář vyhrává, takže vy pište vaše tipy na takovýhle útoky.
No a tohle by bylo teda z tohoto videjka všechno, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Uvidíme se zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čau.